Chtěl jsem říct, že tenhle ten film měl začít obrovským nadšením, loučením, ale ono už to proběhlo dřív, nepřišel kameraman, takže teď to trošičku musíme inscenovat. Takže jedeme do Barcelony, máme před sebou 3000 km, vyrážíme od chrámu svatého Víta, který za chviličku třeba se podíváme na něj, a jedeme k Sagrada Familia. Já jsem o Tomášovo závaží, jako, takže já letos jedu po první s ním. Kdybych neměl Tomáše, tak bych nikdy nejel, takže uvidíme, jestli tam dojedeme, a já věřím, že to zvládneme, takže za 30 dní v Barceloně. No, tyhle ty první jsou z kopce, tak to je dobrý, to se mi líbí, ale teďkom budeme po rovině, samozřejmě městským provozem pražským, tak to nebude nic moc, a pak se napojíme na nějaký cyklostezky a směr Průhonice, Sedlec, Prčice, tak to už snad bude dobrý, ale to kolo na těch kostkách a v té dopravě není úplně stabilní, no. Hlavně musíš číst tu trasu, do něčeho nevlítnout, protože to tě rozhodí. Tak jedem. Jediný cestě musíš počítat se vším, co tě může potkat, ať už je to teda trasa, tak především počasí. Takže my jsme vlastně odjížděli z Čech, tak jako tradičně, pršelo a byla zima. Několik dní jsme jeli v dešti až do toho Rakouska, pak se to zlepšilo, to počasí, aby se zápětí zase trošku zhoršilo, foukalo tam, bylo strašný, takže prostě fučel proti vítr, furt jedeš do kopce, už jsme byli úplně zoufalí. On je to vlastně blbý v tom, že ono prší, je zima, ty se navlíkneš, ale do toho dáváš nějakou fyzickou, nějaký fyzický výdej, tak se začneš potit v tom, a jakmile projedeš nějakým tím průsmykem, že, a že těch pasů jsme projeli plno, a ty konečně máš tu radost toho, že to můžeš pustit, tak vlastně v tu chvíli zjistíš, že je ti strašná zima, ale strašná, předtím už jsi se vařil v tom oblečení. Že? Takže převlíkneš se, nepřevlíkneš se, prostě musíš to zvážit všechno a mít ještě nějakou variantu, ale pod těma pláštěkama je to hrozný samozřejmě. Co se týče kempování divokýho a organizovanýho, tak musím říct, že kdyby mi bylo o 20 nebo ještě víc míň, tak bych možná občas nějaký to divoký kempování dal. Ale když si uvědomíš, že v podstatě třeba v Rakousku projíždíš parkama národníma, tak tam nesmíš vůbec, to je za prvý. A tam, kdyby si třeba i směl, tak zase si říkáš, jako, že přece jenom chceš nějaký komfort toho, když jsme říkali, potřebujeme přeprat, potřebujeme si uvařit, potřebujeme se vysprchovat. Celý den jsi na tom kole, spocenej, tak určitý komfort večer očekáváš. Už to, že to je v kempu, je vlastně snížená kvalita toho komfortu, ale s tím počítáš, to je v pořádku. A kdyby bylo nejhůř, tak samozřejmě, tak to někde rozbalíme na divoko, ale to se nám nestalo. Ale i ta možnost tady byla, i proto jsme sebou měli to jídlo, i proto jsme o tom přemýšleli, že třeba jsme si v podvečer někde koupili vodu, protože sice můžeš mít sušený jídlo, ale když nebudeš mít vodu, tak ho nezaleješ. Takže to člověk jako je na to připravený, ale asi nejsme až zase takový dobrodruzi, aby jsme kempovali na divoko. Jdeme se podívat, jak se s tím tady kolega ještě trošku pere. Finišu, já se otvírám, tak mám kolaudaci. Jo, tak já už mám kolaudaci tady, já už tam takhle hotový. Už jsem si dokonce nechal otevřeno, aby mi tam mohli krásně nalítat. Tady budu spát krásně. Dobře, zavírám. Tak. Potkali jsme na svojí cestě pár lidí, kteří se nás ptali, proč jedeme po cyklotrasách Eurovelo 7 a Eurovelo 8 na kolech horských, až k tomu 29. No, jedeme, protože
tyhle ty kola nám zaručují, že projedeme i takovýhle terén, kde jsou obří kameny, šutry. Tohle už je trošku volnější, ale jedna nějakým trekovým nebo jiným kole by bylo asi trošičku dost odvážný. Tak musíme dávat pozor, protože kameny nám odstřelují od pneu a občas nás to trošku rozhodí, ale každopádně krásná cesta Provence, krásný kraj a užíváme si to. Tak se pokusíme, protože tady cesta skončila, ačkoliv máme natrasováno, tak holt zkusíme to projít dolů, ale kolo je strašně těžký, boty máme na prd na chození, ale ono to nějak dopadne. Jsme mezi tím projeli samozřejmě úzkou pěšinou, kde nás dali podláky, stružiny, kopřivy, hezky. Není všem dnu konec, ještě musíme tady dolů. Ještě tady dolů, to bude dobrý. Je totiž někde strhnul most a cesta skončila. No a my musíme na silnici klasickou. No, žijem. Jsme tady. 11.56. Stále. Mě zajímalo, kde nás ty kluci budou čekat. Jsme tady. Stavěj. Jo! Máme to! Tady jste! Jaký máme čas? Super. Ještě máte 3 minuty. Tak počkej, my si dáme ještě kolečko, jo? Čau! Čau, kluci. Nazdár. Jaký to bylo? Super, skvělý, ale ve finále jsme tady trošičku zatrnuli, protože samá červená. Říkali jsme, my tam musíme být přesně. Tak jsem na konci projel jednu červenou, málem mě srazila motorka, ale jinak dobrý. Jo, ještě byla široká křižovatka, že šlo tak jako udělat manévr, jinak jsme to jako neprojeli, ale jelo se super mě teďka. A bylo to náročné, určitě. Hodně kilometrů, hodně změny počasí a bylo to náročné, ale zvládli jsme to. Jo, jsme dobrý. To. Máme nachlazený skleničky, všimněte si sklo. Nevím, jestli se to může pít. Dobrého zvuku. Jo, naše. Tady takhle a pojdej tam. Tak co? Ale jsme jedničky. Tak a do kamery. Jo, dali jsme to. Ahoj. From Prague to Barcelona, yeah. How long? 2,700 kilometers. How many days? 26 days on the road and 3 days free. How's the bottom? As well. Good time, then. How are you? Good time.